Ahoj, zdravím všechny, co sledují moje videa. Blíží se nám konec března a to znamená jediný, březová míza. Já bych tohle videjko rád pojal trošku jinak a zaměřil se celkově na břízu jako strom, protože mi přijde, že je taková nejužitečnější pro zálesáky. Je tam fakt hodně věcí, které nám může poskytnout, takže bych to tady rád ukázal, nebo aspoň o tom promluvil, protože jinak by to videjko bylo hodně dlouhý, takže nebudu dát všechno, ale pokusím se o všem, co vím, tak se pokusím aspoň promluvit, takže můžeme jít na to. Tak a hoříme. Vidíte, že je to úplně jednoduchý. Stačí prostě naškrábat tu bílou vrstvu na té kůře, jakoby oškrábat, když to řeknu, barvu a hodit jiskru. Krásně to chytne. Kromě toho rozdělávání ohně se ta kůra dá použít ještě na plno různých způsobů. Třeba na výrobu různých krabiček nebo lžičky. Zkoušel jsem na tom i převařovat tu vodu. Mám nějaký videa z toho, takže to dám do popisku tady pod video. Teď to dělat nebudu. Jako další způsob, nebo další využití ty kůry, tak je vlastně získávání březového oleje. Ten se používá na výrobu těch přírodních svíček, a nebo se s tím dá různě naimpregnovat nějaký dřevo, jo, nebo dejme tomu ručka nějaká, nebo pokud si uděláte ze dřeva luk, tak se to tím dá natřít, aby to jakoby bylo napuštěný prostě. Ten olej se získává jednoduše, já to teď dělat nebudu, protože bych musel dělat kvůli tomu oheň a ono to chvilku trvá. V podstatě vezmete jednu plechovku, kterou můžete zavřít nějakým víčkem a do ní nahážete prostě kousky kůry. Takže naplníte tu plechovku prostě kůrou, do spod té plechovky udláte otvor a vlastně když ji položíte na zem, tak pod tu hlavní plechovku s tou kůrou vyhrabete jakoby díru nebo žlábek, do kterého dáte třeba nějakou misku nebo něco, nebo tak nějakou plechovku a utěsníte to tou plechovkou s tou kůrou a potom kolem ní udláte oheň. Ono se to vlastně zahřívá, z té kůry vlastně vznikne dřevěný uhlí v podstatě, bude vyschlá úplně na prach a tou dírou ve spod vám poteče dolů do ty misky, kterou budete mít zahrabanou vlastně pod ní, tak vám poteče ten olej. Jo, je to prostě, trvá to třeba půl hodiny, nebo do půl hodinky si myslím, že by to bylo. A takhle říkám, teď to dělat nebudu, ale prostě videí je o tom plno, takže stačí se podívat, prostě březový olej a něco vám určitě vyskočí. Tak, jako další věc, tady máme březovník, který jste mohli vidět. Já už jsem si ho rozřízl. Vypadá to takhle. Na co se ten březovník dá použít? Vlastně je to parazitická houba, choroš, s jiným názvem březovník obecný. Ono to má víc jakoby takových variant. Nevypadají všechny ty březovníky stejně, ale prostě z 90%, co roste na bříze, je březovník. Na co se dá využít? Řeknu prvně asi tu nejznámější věc takhle zálesákům, a to je vlastně jakoby broušení nože. Ono to tak úplně není, jo, protože na tom nenabrousíte tupej nůž, na tom maximálně dokážete vytáhnout ostří na ostrým noži, který prostě
tu ostrost jakoby lehce ztratil. Jo? Takže pokud si nabrousíte nůž, budete na týden třeba někam ven, nebudete mít brousek, tak tímhle tím si to můžete vytahovat a myslím si, že byste si týden ten nůž ostrej klidně udrželi. Jo? Funguje to v podstatě asi tak stejně, jak když vlastně vytahujete ostří na kůži po tom, co ten nůž nabrousíte na brousku. I když ono, ještě jsem zapomněl, ono se to musí nechat prvně vyschnout, aby to bylo úplně suchý. Takže to bude takový tvrdý. Takže ono to v podstatě funguje i trošku jako takový jemný šmirgl. Prostě na to vytažení to stačí. Já jsem si ho teďka uřízl, takže si ho nechám doma vyschnout. Teď je to syrový, takže teď nic předvíct nemůžu, ale nechám si ho vyschnout a pak ho budu používat. Co bych k tomu ještě řekl? Dočetl jsem se, že ten řezovník má i nějaký jakoby léčivý účinky, co se týče různých žaludečních problémů, jo, nebo střevních problémů. Dokonce jsem četl, že pomáhá i proti rakovině žaludku a takhle. Nevím, co je na tom pravdy. Pokud jste tady někdo bylinkář nebo tak, tak mi to napište do komentářů. Říkám, pouze jsem se to dočet. Mělo by se to nechat nějak uschnout a nadrtit úplně na prášek a potom se to nechat, myslím, nějak půl dne louhovat v nějaké jako teplé vodě nebo zalítý teplou vodou a pak to ohřát. A vznikl by z toho takový čaj, který se má pít dvakrát, třikrát denně. Takže na ten žaludek, na ty střeva, myslím si, že by to taky mohlo pomoct, ale nevím ten jakoby recept na to, jak to udělat. Říkám, jenom jsem to čet. Takže pro nás zálesáky, březovník, ideální na vytažení nože, vytažení ostří. Jako další věc, tady máme teda konečně tu mízu. Ta míza, nevím, jestli je to potřeba, nebo jestli je to pravda. Někdo říká, že by se to mělo ten strom napíchnout někde ve výšce 1,50 m nad zemí. Nevím proč. Viděl jsem plno fotek, plno videí, takhle co se sběrem mízy třeba lidi živí, protože on se to vlastně používá na výrobu různých šampónů, mídel, dokonce i šampaňský se z toho dělá různý a tak, takže někdo to má vyloženě jakoby obživu, že prostě má březovej háj a tam načerpá prostě několik tisíc litrů. A tam jsem teda všude viděl, že to měli napíchlý dole. Ale ono to možná bude tím, že dole je ta kůra taková hrubší než nahoře, takže možná se to jakoby říká kvůli tomu, že tady ta kůra je jakoby jemnější nebo není tak tvrdá, takže se tam bude si napichovat jako líp. Vezmeme vlastně nůž, napíchneme to tak 1,5 cm, možná 2 do hloubky. Já ještě dělám, že s tím trošičku zavyklám, aby se ta jakoby rána nebo ta díra prostě jako víc rozevřela, aby to líp teklo. Uvidíme, jestli z toho něco dostaneme. V podstatě to teče jak spuštěnýho kohoutku. Takže teďka potřebujeme tu mízu do něčeho nachytat. Mám tady hrnek, mám tady paracord. Takže ten hrnek zkusím dotáhnout k tomu stromu. Hrnek máme dotažený, ale jak vidíte, tak míza protejká pod hrnkem po stromě. Tohle vyřešíme jednoduše a to tím, že do té rány strčíme něco, po čem ta míza bude stejkat, nějaký kousek lacíku.
Tak já už ten hrnek sundám dolů. Nějakou mízu tam mám. Trvalo to zhruba 20 minut, možná půl hodiny. Je to teď jenom tak jako na ukázku, takže to stačí. Takže vám ukážu, kolik toho tam mám zhruba za do té půl hodinky zhruba, jo. Takže vidíte, že za takových 20 minut tam mám minimálně panáka, tady tyhle mízy. Pokud bych to tam nechal přes noc, tak věřím tomu, tak litr dva bych z toho dostal. Kdybyste byli v nějaké situaci, že nebudete mít vodu nebo to, a bylo to takhle z jara, tak prostě nařežete několik stromů, bude vás skupinka, vezmete prostě čutory nebo tohle, navěsíte to po stromech a do druhého dne máte několik litrů vody, jo, takže, nebo tady ty mízy. Ona ta míza vlastně obsahuje nějaký vitamíny, takže to má i nějakou výživovou hodnotu oproti vodě. A nemusí se to filtrovat, je to prostě čistota. Takže tak, je to určitě užitečná věc. Potom, co to takhle sundáte a zůstane vám tam ta díra, tak od toho určitě neodejdu, protože ona ta míza vlastně tu díru nezalepí, nebo zalepí, dejme tomu, za hrozně dlouhou dobu. A z toho stromu tady může vytékat desítky litrů výživy vlastně pro ten strom. Takže je potřeba nazbírat si smůlu, nebo smolu, a nahřát ji a tu díru zalepit. Takže jdeme na to. Takže já jsem přišel vybavený, a to touhle plechovkou. A už jsem si po cestě nazbíral tu smolu. Nebo smůlu, my teď říkáme smolu, já nevím, jak to říkáte jinde, my říkáme smola, někdo říká smůla, no to je prostě jedno. Tak, našel jsem si tady takovýhle kamen. Jak tyhle dvě věci spolu souvisejí, hned ukážu. Já jsem si totiž ještě vzal, abych nemusel dělat oheň, tak jsem si vzal svíčku, koule pěkně vonavou, protože jinou jsme doma neměli. Takže vlastně to bude fungovat jako takovej hořák. A ještě si vezmu zapalovač. Svíčku už si můžu zapálit. Jo, takže máme svíčku a já v podstatě využiju tady tohle dno jako takovej hrníček nebo takovou misku, ve který nahřeju tu smolu, takže uřízneme plechovku. Tady ještě udělám takhle dírky, aby vlastně ta svíčka měla vzduch. Jo, takže tady mám takhle, vypadá to trošičku jak nějaký lihovej vařič, dejme tomu. A teď zkusím, jestli mi to nezhasne. A nezhasne. A už cítím, jak krásně to pálí, jo. Takže já vezmu kousek té smoly. Dám ho prostě na ten vařič a počkám, až se mi rozpustí. Takže po nějakých asi 5 minutách už máme pěkně smolu jakžtakž rozmočenou, takže si vezmeme nějaký klacík a pomale to začneme lepit. Takže tohle je pro dnešní video všechno, já se s váma loučím.
Doufám, že se vám video bude líbit. Budu rád, když napíšete nějaký komentář a takhle. A taky budu rád, když se podíváte na můj Facebook, který dám tady pod video do popisku. Píšu tam různé informace o tom, kdy budou videa, nebo přidávám fotky a tak podobně, takže stačí se podívat, budu rád. Takže je to všechno, já se s váma loučím. Díky, že mě sledujete, mějte se a choďte do lesa. Na zdraví.